Takže dneska máme odrůdu Malverina Rinot. Malverinu asi někteří z vás už znají, na degustacích se objevuje. Rinot je odrůda, která je teprve v registraci, takže si o ní něco předběžně povíme a pokud vše půjde podle plánu, tak by měla být letos, maximálně příští rok už schválená, takže by byla i k dispozici obchodně. Víte, že Malverina je odrůda rezistentní, to znamená odolná vůči chorobám, takže to křížení je opravdu velmi složité. Nebudu vás zatěžovat těmi hybridy, ale mají většinou číselné označení, v tomto případě Sey-Villard 12375 krát veltlínské červené rané, což byla matka, a otec byl Merlot krát zase hybrid Seibl 13666. Jsou to hodně složitá křížení, sama si je nepamatuju, je to prostě několikanásobná generace křížení, kdy se křížily ty původní botanické druhy, které měly tu rezistenci, takže ji předávali do toho potomstva a pak se vybíraly některé ty semenáčky, které tuto rezistenci dobře vlastně přenášely. Malverina má bujnější růst, takový středně bujný až bujný. Je potřeba ji trošku hlídat, protože má občas tendenci přeplozovat. Na уксусu dávala bez problémů kolem 4 kg z keře. Myslím si, že zrovna tady na tom vzorku, co máte, to tak je. Ten list je víceméně takový jenom s náznaky těch laloků, je takový lesklejší, má typické puchýřky, když se podíváte na ten list, opravdu se dá dobře poznat, jak ve školce, tak ve vinohradu, i když tam nemáte hrozny. Ten hrozen je spíše méně jako středně velký, středně hustý, občas má křidélka a tady ta barva té bobule není moc vidět, ale ona je taková červeno-šedá. Pokud není úplně vyzrálá, nebo vyzrálá spíš na těch méně oslněných místech, potom ta bobulka je spíš taková dozelenkavá, není úplně tak krásně šedočervená. Ta bobule je taková středně velká, kulatá, taková klasická jako bobulka. Co se týká toho Rinotu, tak ten je přece jenom už trošku jinačí. Tam ten keř je zase hodně plodný, takže je potřeba dělat regulaci. Má tu bujnost růstu takovou střední. List zase vidíte, je spíš do té rulandy šedé, málo vykrajovaný. Ty laloky jsou jenom takové naznačené, je hladší, nemá tam ty puchýřky, takový středně tmavý. Má pěkný habitus po té rulandě, po tom rýňáku, jako i po tom merclinku, protože ten merclink si udržuje krásný habitus, takový pěkně vlastně vzpřímený.